Milí přátelé, přeji vám krásný den. Vítám vás v matematickém videu. Jsme ve třetí třídě. Počítáme si příklady z této naší učebnice. Na stránce 119 máme příklad 35. Je to taková slovní úloha. Abyste si vyzkoušeli, jestli byste si s tím uměli poradit, tak si tohle video stopněte a zkuste si to sami vyřešit. Takže stopněte si to video teď. No a pojďme počítat spolu. Vy možná už máte nějaký výsledek. Takže paní prodavačka měla rozdělit 36 pomerančů do sáčků po 7 kusech. Kolik sáčků naplnila a kolik pomerančů jí zbylo? Takže si můžeme představit nějakou bedínku. V té bedince je 36 pomerančů. A paní prodavačka je rozdělovala, rozpočítávala je vlastně po 7 a dávala je do sáčku. Tak jak si to můžeme znázornit názorně, abychom poznali, kolik těch sáčků naplnila. Pak to uděláme příkladem. Nejdřív trochu názorně. Tak, vzala 7 pomerančů a naplnila sáček. Takže vzala 7 pomerančů a udělala sáček. 1. Takže určitě jich ještě hodně zbylo. Můžeme teda udělat ještě další sáček. Tak vezmeme dalších 7 pomerančů, uděláme další sáček. To už máme kolik dohromady? 7 a 7 nebo 2x 7, to je 14 pomerančů. Ještě určitě zbývají v té bedince. Takže vezmeme další sáček a naplníme ho 7 pomeranči. Kolik už teď jsme použili těch pomerančů? 3x 7 je 21 a to ještě pořád nám tam hodně zbývá, protože my jsme jich měli 36. Klidně naplníme další sáček. Takže máme 4 sáčky. Kolik je pomerančů v těch sáčcích? 4x 7 to je 28. Ještě určitě nějaký naplníme. Takže naplníme 5. sáček. Kolik už je teďka pomerančů v těch sáčcích? 5x 7 to je, kdo neumí, tak si pomáhá pomocí prstu. Říká si 5x 7 násobilku 7 a 5x to napočítáme, čili 7, 14, 21, 28, 35. Teďka už vidíme, že těch pomerančů v těch sáčcích je 5x 7, to je 35, takže kolik jich zbylo v bedince? V bedince musel zbýt už jenom plus 1 pomeranč. A máme vlastně odpověď na naši otázku, že ta paní prodavačka naplnila 1, 2, 3, 4, 5 sáčků po 7, a jeden pomeranč jí zbyl, protože těch 35 použila do těch sáčků. Kdybychom chtěli tenhle příklad vypočítat bez obrázku, rychle, jenom opravdu příkladem, tak jak to uděláme? No nás vlastně zajímá, kolikrát se těch 7 pomerančů vejde do těch 36, že? Kolikrát se to tam vejde, kolik sáčků naplníme. Takže když chceme vědět, kolikrát se něco někam vejde, tak to počítáme dělením. Takže my těch 36 pomerančů celkem vydělíme sedmičkou, protože jeden sáček měl 7 pomerančů. Takže kdybychom tohle teďka nevěděli, tak budeme počítat jenom tenhle příklad. No jak se počítá dělení sedmičkou? No říkáme si násobilku 7 až co nejblíž k tomu číslu. 7, 14, 21, 28, 35. A pak už by to bylo moc další. Takže 35 jsem napočítal. 35. No a 5x, že? To znamená, tady to je 5, ale bude tam nějaký zbytek. Jaký bude zbytek? Z 35 do 36, to je lehké, takže zbytek je 1. No a jak nám teď tady ten náš výsledek, jak nám tenhle náš výsledek vlastně prozradí tu naši odpověď? Je to to samé, co tady, nebo není?
No vidíme, že sedmička se vejde do 36 pětkrát, neboli tahle pětka nám říká, že to bylo pět sáčků, které naplnila. To je ta první otázka. Kolik sáčků naplnila? Pět sáčků. To bylo tady, že jo? Jeden, dva, tři, čtyři, pět. A tahle jednička nám říká, ten zbytek jedna nám říká, že jeden pomeranč zbyl. Takže jeden pomeranč zbyl. A to je odpověď na tu druhou otázku. Kolik pomerančů jí zbylo? Takže tohle bychom nemuseli kreslit, jenom tenhle příklad by nám všechno prozradil. Odpověď vaše slovně napsaná by byla, naplnila pět sáčků a zbyl je ještě jeden pomeranč. Tak, já myslím, že to máme hotové, milí přátelé. Já se s vámi loučím, přeju vám hodně úspěchů, nejen v matematice, ale i v jiných předmětech a vůbec, ať se vám daří, mějte se krásně a těším se na nějaké další počítání. Naschledanou.